Podle náměstka primátora Adama Scheinhera je nezbytné z kapacitních důvodů rozšířit Výtoňský most o jednu další kolej. Vedení města má k dispozici dvě varianty, jak toho dosáhnout. Pokud ten most bude rekonstruovatelný, tak by se vedle stavěl jednokolejný most, nějaký subtilní most. Pokud to ale nebude možné, tak v tom případě budeme muset přistoupit k tomu, že se ten most vymění za trojkolejný. Zatím není jasné, jestli SŽDC most zrekonstruuje, nebo bude nutná výměna celé stavby. Rozhodnutí bude záviset na posudku, na kterém spolupracuje se švýcarským profesorem Eugenem Brievillerem, který je odborníkem na nýtované konstrukce. Výsledek odborných analýz by měl být znám v dubnu tohoto roku. Odhad zahájení bychom byli nejraději, kdyby jsme drželi ty naše původní harmonogramy, čili ta vlastní rekonstrukce někdy v rok 22 až 25. Na tyto změny se musí připravit i ROPID. Koordinace náhradní dopravy bude totiž záležet i na tom, zda se v danou dobu nebude oprava krýt například s výstavbou Dvoreckého, případně s rekonstrukcí Palackého mostu. Ta koordinace nám vlastně odvodí to, zda budeme schopni ty linky posílit adekvátně tak, abychom to zvládli. Aby nedocházelo k větším dopravním komplikacím, je potřeba, aby oprava či výměna Výtoňského mostu probíhala nepřerušovaně v rámci jedné stavební sezóny, tedy během 6 měsíců od března do října. David Vilček, Televize Praha.